Zhruba před 2 měsíci jsme vám přinesli reportáž o provedených investičních akcích v Čejkovicích a jednou z největších rekonstrukcí byly učebny na místní základní škole. Tenkrát byly místnosti ještě prázdné a nyní jsme již zavítali přímo na probíhající hodiny vyučování. Zmodernizovány byly učebna informatiky, jazyková učebna a učebna pracovních činností. Když si vzpomenete na ty předešlé záběry, tak tady byly jenom podlahy a nějaké chráničky, které nám čouhaly ze spodu z podlahy. Dneska už vidíte sami, že se tu vyučuje a vyučuje se tu už tak, jak v 21. století. Ty počítače dětem opravdu pomáhají a je vidět, že my starší budeme mít velký problémy, poněvadž už se ve škole vyučují tady ti mladí lidi počítačové technice, takže myslíme si, že je to právě krok správným směrem a jsme rádi, že se nám to povedlo v takovém časovém úseku, kdy vlastně v tomto roce už začínáme normálně fungovat. Co všechno například v učebně informatiky je tady nové? Tak v učebně informatiky je nové úplně všechno. Tady byla původní učebna jenom, kde byly stoly a nějaký notebooky, takže teď tu mají kompletní připojení, mají tu dokonce i tady tu tabuli, která je za náma, která může sloužit v rámci distanční výuky, je tam kamera, takže pedagog může odsud jakoby velmi jednoduše a sofistikovaně ovládat ty svoje žáčky a posílat jim výuku. Učebna má 24 počítačů a sami vidíte, že v některých případech je vhodný zdvojit ten počet, takže jsme rádi, že těch 24 počítačů bude sloužit. Učebna informatiky má také jednu velkou výhodu, a to elektronicky vyjíždějící a zajíždějící zabudovanou techniku. Výhoda spočívá v tom, že z učebny informatiky je možno elegantním způsobem vytvořit standardní učebnu. Učebna se tak stala multifunkčně využitelnou. Jaký přínos pro vás, jako pro pedagoga, má nová učebna informatiky? Samozřejmě to přiblíží žákům vůbec technologie, které jsou teďka nové. Samozřejmě tady využíváme úplně všechno, včetně těch stolních počítačů, která je velká změna pro ty žáky. Někteří vůbec neviděli v životě stolní počítač. Samozřejmě máme tady druhou obrazovku, která mi hodně pomáhá k tomu, abych měla dodatečné materiály, na které se vždycky můžou podívat. A samozřejmě velkou interaktivku. Interaktivní výuka, dneska moderní EUR zapojení. Samozřejmě to podporuje naprosto nové RVP a nové digitální kompetence, které nám vzniknou příští rok. Alžběto, co říkáš na novou učebnu a co je tady perfektní, co je tady nového? Jsou tu nové počítače a líbí se mi tady, jak vždycky vyjedou. Tak jako je to tady hezčí a tak se mi tady učí líp. Mně se líbí tím, že tady jsou ty vyjíždějící počítače a že konečně jakože máme jinou učebnu, že si nenosíme už probuky do tříd. Notebooky byly takové pomalé a tady ty počítače jsou rychlejší. Druhá, jazyková učebna, je také velmi zajímavá a velmi moderně uspůsobená. Žáci nesedí v lavicích, ale v pracovních skupinkách, což navozuje ducha týmové spolupráce, komunikace a přátelštější atmosféru. Jazyková učebna působí podobným dojmem, jenom jsou tam hnízda, nejsou tam ty lavice, ale jsou tam hnízda pro 4 žáky. S tím, že zase pedagog tam může například poslouchat konverzaci, zadá jednomu tomu hnízdu, jednomu tomu týmu jinou konverzaci než druhému a může poslouchat, aniž žáci o tom vědí, koho zrovna poslouchá, může jim vstupovat do toho rozhovoru a podobně. A samozřejmě ty počítače, tam jsou různé úkoly, které souvisí s tím, že vlastně v rámci téhle počítačové gramotnosti využívají i tu jazykovou učebnu. Také v jazykové učebně jsme se zajímali o celkový přínos pro pedagogy i žáky. Teresko, co teď momentálně máš za úkol? Můj úkol tady je dělat komiks a vlastně můžeme si vybrat jakékoliv téma. Já jsem si vybrala, že to mám takové jakoby akční, že tam mám agenta, který hledá prostě největšího padoucha na světě. A jak je to propojené vlastně s angličtinou? Ten komiks musíme mít celý v angličtině, musíme ho mít vlastně ve všech časech a podle úkolu se tam máme napsané. Jakože ho třeba musíme mít v budoucím čase, v přítomném čase a v minulém čase. Tím postavičkám musíme vytvořit bubliny, kde bude prostě napsané, co právě říkají a nebo co mají udělat. Tak můžeme samozřejmě využívat nějaké digitální technologie, nějaké online materiály, zároveň žáci můžou využít tu moderní výpočetní techniku. Přináší nám to vlastně, nebo umožňuje nám to víc individualizovat tu práci, že každý pracuje svým tempem, může třeba poslouchat písničky, případně zastavovat si třeba poslech, když potřebuje.
což vlastně předtím nešlo, když jsme pracovali všichni pohromadě. Navíc tady máme televize, které vlastně umožní v případě hybridní výuky přenos i žákům doma a zprostředkovat jim tu výuku. Poslední navštívenou místností byla učebna pracovních činností. Paní ředitelko, jaké nové možnosti poskytla učebna pracovních činností? V dřívější době byla to opravdu učebna, ve které se děvčata při vaření, kde se učili vařit, byly stísněné a díky té rekonstrukci teď máme jednotlivá pracoviště, takže dívky můžou v pohodě se učit vařit a jsou propojeny ty nejmodernější technologické postupy, takže mohou díky interaktivní tabuli zkoušet různé postupy, převádět si to a natáčet se. Oproti dvou místům bývalé učebně se rozšířily o další dvě pracovní místa. Rozšířili jsme to i o koutek stolování. Učí se přichystat slavnostní tabuli. V dnešní době polotovaru, v době mikrovln, a vlastně je to taková ta uspěchaná doba, kdy moc doma se nevaří, tak některá děvčata tady získávají prvotní zkušenosti a doufám, že si do budoucího života odnesou aspoň ty základy a uplatní je potom ve svém životě. Jak celkově vysoká byla tato investice a z jakých zdrojů byla financována? Celkový objem byl ve výši 9 200 000. Budeme na to žádat dotaci, uvidíme, jak budeme úspěšní a zatím je to teda vybudováno z našich finančních prostředků obce, nicméně žádáme na Ministerstvo pro místní rozvoj z programu IROP. Vyučování přátelské k žákům i pedagogům, nové metody, nové duchovní prostředí. Tak na nás celkově škola působila. Také jsme se shodli, že do takové školy bychom se každý den moc těšili.